Zdravím vás u svého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dneska se krátce vrátím ke covidu, ku podivu, Přečtu vám tady jeden osobní dopis. Samozřejmě, se dneska budu hodně věnovat ochraně spotřebitele, milostivému létu, výplatám ve Sberbank, a dneska bude plnohodnotná i kapitola Dvojí metr. Tentokrát začnu aktualitou covidovou opět, a to z toho důvodu, že minulý týden, po dlouhé době, myslím si, že po roce, možná po dvou letech, jsme konečně mohli přestat nosit respirátory ve veřejné dopravě. Což pro spoustu z nás je, je dobrá zpráva, ale mě to připomnělo a vybídlo to k tomu, abych se zamyslel nad tím, nad tím covidem a nad tím, co tady vlastně my zažíváme, protože podle mě to je do určité míry doba virtuální, doba mediální. Když se podíváte na tu tabulku, kterou jsem si tady najel na seznamu, tam máte počet umrtí po jednotlivých dnech, tak tam vidíte, že ten počet úmrtí v této době, kde se bavíme o někde mezi počtem 30, 40, 50, někdy méně, někdy víc, je přibližně, přibližně stejný jako loni touto dobou. Loni touto dobou. A když se podíváte, tak loni se o tom e, psalo dnes a denně. Od rána do večera. COVID, všichni byli hrozně vystrašený. E, konec konců si to pamatujeme. Teď, teď, nebýt těch roušek a respirátorů e, v té hromadné dopravě, tak v zásadě o COVIDu vůbec nevíme. A přitom počet, jak jsem řekl, počet těch zemřelých je přibližně, přibližně stejný. Zmizelo to. Zmizelo to, protože zmizel COVID? Ne. Zmizelo to, protože přesto jde nějaká jiná událost, která to úplně zastínila. A to je e, válka na Ukrajině. A proto jsem si vzpomněl, a někdy je to možná dobře, na takový jakoby vtip, který by to ilustroval. Možná je to ani není vtip, jo? To je, sku je to skutečnost. Co je ta tečka za COVIDem? Jo, vidíte to, to je ten e, to červené, to vypnutí té televize. Někdy skutečně je potřeba vypnout televizi, vypnout sám, soustředit se na, na jiné věci, protože my fakt jako žijeme hodně ten, ten virtuální, virtuální, svět. Při té příležitosti mě zaujala na, na sociálních sítích tato věta. Lidé, kteří nechtějí sedět v restauraci s neočkovanými lidmi, najednou chtějí přijímat neočkované uprchlíky. Vím, že to je o prioritách, ale je to právě také o tom, co se na nás hrne z těch médií. Určitě si vzpomenete na to, co se tady dělo, když někdo byl neočkován a teď se někam dostal, třeba do restaurace, nebo ta restaurace po něm nechtěla, dostatečně ho nekontrolovala, co všechno se spustilo na sociálních sítích, jak ti lidé se distancovali od lidí, který který nechtěli se očkovat nebo který mi řekli, že tomu covidu nevěří nebo prostě jakoby byli k tomu pesimistický, tak jak, jak jako od nich měli takový ten distanc a najednou vlastně ten covid u uprchlíků vůbec neřeší, přitom my nevíme. Jak, je, jak, jsou na tom Ukrajinci s očkováním. Já říkám, je to o prioritách. Samozřejmě prioritní je potřeba uprchlíkům pomáhat. Ale jak se z toho úplně ten covid vytratil. Mě to připomnělo situaci, kterou mi vyprávěl Ruml před 26 lety, někdy v roce 94-93, nevím, byl tehdy jako ministr vnitra v nejbezpečnějším okrese tehdy, jo, kde se od revoluce nikdy nestala žádná vražda nebo nějaký násilný trestný čin a on tam šel jako minister vnitra se podívat. Já si to pamatuji jako dneska, jak mi to vyprávěl, No a když se bavil s těma lidma, co je nejvíc trápí, tak oni řekli bezpečnostní situace. A teď mu říkal, jak je to možný, když vy jste nejbezpečnější jako okres. A oni, no ne, tak všude se o tom píše, mluví, prostě tím žili. A mě to studicky vždycky vytane na mysl. A to se bavíme v roce 94, před 27, před 28 lety, kdy ten vliv těch médií ještě nebyl takový, vůbec nebyly sociální sítě a i přesto nejbezpečnější místo v zemi, tak ti lidé na prvním místě říkali, že trápí nejvíc bezpečnost. Teď střih, jsme po 28 letech, covid a jak jsem řekl, covid je tady mezi náma furt, měli bychom se na to zvyknout, ale ten kontrast mezi tím, že předtím to bylo denně 24 hodin, všude, v televizi, v rádiu, na serverech, na portálech, a teďka to v zásadě není skoro nikde, ale počet těch zemřelých je přibližně stejný. Tolik tedy ke covidu. A teďka k válce na Ukrajině. Myslím si, že bychom neměli zapomínat na takové ty lidské příběhy, které, které, jsou zatím. A já se vám tady dovolím přečíst dopis, který jsem dostal, a nejenom já, pán Ivan Rulík to poslal, jak tady píše všem, nebo nevím si všem, ale poslancům, ministrům a podobně. A mně přijde, že je potřeba za tou válku vidět i ty jednotlivé příběhy. A já chci využít ten prostor, který tady mám, a ten počet sledujících, a k tomu, aby třeba pánovi pomůžeme. Zkusím to nějakým způsobem zkrátit, ale omlouvám se, nechci, aby z toho vypadl ten kontext, který je důležitý. Vážený pane Nachere, dovoluji si vás tímto oslovit, požádat o několik minut. Mé jméno je Ivan Rudík, moje partnerka se jmenuje Elena. Příjmení nechci z bezpečnostních důvodů uvádět. Známe se od léta minulého roku, Elena je občankou Ruské federace je lektorkou yogi. Minulý rok pobývala po dobu tří měsíců v Evropské unii, zejména pak v České republice. Seznámili jsme se, zamilovali a začali spolu trávit čas. Elena začala bydlet v mém domě, začali jsme budovat partnerský vztah. A padlo rozhodnutí, že po návratu do Ruska zažádá v nejbližší možné době znovu o vízum a vrátí se do České republiky. Začátkem listopadu, už jsme v listopadu loňského roku, několik dní před vypršením platnosti jeho víza se vrátila do Ruska tu dobu opět ale začal řádit koronavirus, tak vidíte, jak se nám to krásně pojují ta témata, a změnily se podmínky pro vstup do České republiky pro občany z třetích zemí. Tak, Elena byla očkována ruskou vakcínou Sputnik, která samozřejmě u nás uznávaná není a nebyla. Proto jsme se rozhodli jet koncem ledna do Srbska, kde se mohl bezplatně nechat naočkovat kdokoliv. Po třech měsících odloučení jsme se opět setkali a mohli společně trávit čas. V Srbsku jsme byli tři týdny. Elena zde dostala dvě dávky vakcíny od společnosti Pfizer a byl vydán certifikát uznatelný na území EU, tedy i včera. V druhé polovině února jsme se vrátili každý do své rodné země, už jsme v únoru letošního roku. Museli jsme čekat 14 dní od podání druhé dávky, to si všichni pamatujeme, aby certifikát nabyl platnosti. Poté se měl na cizinecké policii ČR vyplnit formulář o pozvání cizince, který se ověří a zašle cizinci, který ho podá na zastupitelském úřadě při žádosti o výzum. K budování našeho vztahu nám nejprve zabránil tedy covid a teď nám brání válka na Ukrajině a, a s ní spojená politická rozhodnutí o sankcích. Pak tady dál pán popisuje ten vztah mezi nimi. Dostaneme se dál. Elena je ruská, nemá důvod se za to stydět. Válku na Ukrajině nerozpoutala, nemůže za ní a odsuzuje ji. Má přátele mezi Ukrajinci, její maminka má ukrajinské kořeny. Vladimír Putin není její prezident, Elena je, ale i občankou tohoto světa jako celku. Má právo na lásku, má právo být člověkem, kterou miluje a který miluje ji. Abychom to ale úřadům mohli nějakým způsobem dokázat, potřebuje Elena výzum do ČR, které v tuto chvíli Rusům se neuděluje. Výjimkou jsou, a teď se dostáváme k jádru pudla, humanitární víza či humanitární azyl, o které jsem ale se nikde nedočetl. Snad jen, že je určené pro staré nemocné lidi, možná pro sportovce, osoby z kulturního prostředí či z vědecké obce nebo o lidi prokazatelně politicky stíhané ve své zemi, což teda ona není. Takže oni jakoby nechtějí podvádět, mi tady píše. Nicméně, slovo humanitární si ale lze přeložit i jako slovem lidský. Tak, ano, těch, kterých se dotkla přímo ta válka, jsou miliony Ukrajinců, kteří jsou na útěku a těm je potřeba primárně pomoci. Nicméně tím, co zde píši, se pouze snažím popsat fakt, že tato válka se dotkla i obyčejných Rusů, a obyčejných lidí v Rusku a v České republice. Jsem si jist, že nejsme jediní, kdo právě prožívá to, co my. Proto potřebujeme pomoc ve formě nějaké výjimky, protože to nespadá pod, ty pod ten humanitární eh, azyl. A pokud tou výjimkou není humanitární výzum, je potřeba, aby vznikl jiný nástroj, který nám a ostatním lidem v podobné situaci pomůže. Žijeme ve 21. století. Někteří lidé to nechápou a stále se ohlíží do minulosti. Rozpoutávají války, zabírají území, ničí lidské životy. Nesmíme být jako tito lidé. Nejsem proti sankcím ekonomickým, ale odmítám, aby byl na obyčejné Rusy aplikovan princip kolektivní viny. Já jako občan a jednotlivec nic moc nezmůžu. Proto píši vám a dalším poslancům, senátorům, členům vlády. Některým jsem již psal, ale komunikace skončila buď u asistentů, kteří mi napsali velice diplomatickou odpověď, nebo jsem se odpovědi nedočkal žádné. Možná jsou i vaše možnosti omezené, ale to, co můžeme, můžete udělat, je rozpoutání debaty. To mimochodem, proto to tady čtu, proto chci, aby se rozpoutala debata, aby jsme mohli pánovi pomoct. Pokud se o tomto problému začne mluvit, je šance a naděje, že se nakonec najde nějaké řešení, které mě a mé partnerce pomůže v tom, abychom se znovu setkali a mohli být spolu. Celá tato situace je nešťastná a na obyčejné lidi dopadá nejvíce. Ale my, chceme, ale my nechceme naši lásku prohrát a proto bojujeme. Navzdory hranicím, národnosti, kultuře. Bojujeme za právo každého člověka být s tím, s kým je mu dobře, s kým se cítí být šťastný a kdo dává jeho životu smysl. Bojujeme za naše budoucí plány, rodinu, děti, společné zážitky. No, proto já to tady děkuji, Ivan Lulík, proto já jsem tady přečetl, eh, protože budu rád, když se rozpoutá ta debata, budu v tomto smyslu interpelovat eh, pana ministra vnitra, jestli v těle, z těch případech individuálních eh, se nedá něco udělat, protože je pravda, že ta válka prostě dopadá na ty, na ty individuální životy lidí, kteří s tím fakt jako eh, nemají nic společného, kromě toho, že jsou buď rusové třeba, nebo Ukrajinci. A, a myslím si, že eh, zabralo to tady, já nevím, kolik, tři, čtyři, pět minut, ale že to stálo za to a pokusím se pánovi pomoci. V této části začnu opět výplatou náhrad u Sberbank. A garanční systém finančního trhu pokračuje samozřejmě ve výplatě náhrad, ale 12. dubna započal výplatou advokátních úschov. O tom jsem tady už několikrát mluvil. A teď pozor, teď pozor. Protože u těch advokátních úschov tam většinou jde o nákup nějaké nemovitosti, tak tam je možné požádat o tu zvýšenou náhradu. To znamená, že tam to pojištění není do 100 000 euro, ale do 200 000 euro. Tak. A to pozor, jsem řekl proto, že aby člověk mohl požádat o tu zvýšenou náhradu, musí poslat žádost na ten garanční systém finančního trhu. Ta žádost musí být poslána do 28. dubna. Jo, ještě jednou. Žádost o zvýšenou výplatu náhrad musí být poslána do 28. dubna. Protože když nebude, i přesto, že ten člověk na to nárok má, tak uh, může dostat jenom, nebo dostane jenom do výše 100 000 euro. Takže kdo má nárok, kdo má ty peníze v těch advokátních úschovách, tak musí poslat žádost do 28. dubna, žádost o, o výplatu zvýšených náhrad. No a já jsem si pro vás připravil, protože to se netýká jenom těch advokátních úschov, ale různých situací, kdy uh, člověk, může požádat, nebo jaké situace se ho týkají. Tak, je to uhrada kupní ceny plynoucí s prodejem nemovité věci, to, jsou právě tyhle ty obchody, vypořádání společného mění manželů, když se rozvádí, tak tam může dojít nějaké mu zaslání většího množství peněz, pojistné plnění při úrazu, nemoci, invaliditě nebo smrti, dědictví, Vyplacení jednorázového vyrovnání z penzijního připojištění, například odstupné vyplácení při výpovědi z pracovního poměru, tam zase může přijít nějaká větší částka najednou, pojistné plnění pro případ újmy způsobené trestným činem, vyplacení náhrady újmy způsobené trestným činem, anebo vyplacení náhrady škody způsobené rozhodnutím o vazbě trestu nebo e, ochranem opatření. Všechny tyhle ty náhrady, škody e, a tak dále. Poskytnutí peněžité pomoci oběti trestného činu. Tak všechny tyhle ty, to jsou situace, kdy můžete mít najednou na účtu větší obnos peněz a než je stačíte dál rozdistribuovat, tak proto tam je ta větší ochrana. Ne do 100 tisíc, ale do 200 000 euro. Ale teď pozor. Zároveň byla tato částka, ta vyšší, připsána na účet od 28. listopadu do 28. února. To znamená poslední tři měsíce. Jo? Když, když k této situaci doslo třeba před půl rokem, tak už ta vyšší ochrana tam není. Jo, je to ta ochrana za na ty, na ty poslední tři měsíce. Takže na to je třeba myslet. Znovu opakuji, žádost je potřeba poslat do 28. dubna, protože pak na to nemáte nárok bez té žádosti. Minulý týden se také konalo jednání pod výboru pro ochranu spotřebitele, kde jsme právě probírali například tuhle téma a tam jsme dostali zajímavou informaci, že těch nepojištěných vkladů u těch advokátních úzkov je za 60 milionů korun, což v tom celkovém kontextu není zas tak, není zas tak velká částka. Těch, těch, sporných nároků, jestli jsou pojištěné, nejsou, je za 38 milionů korun údajně. Což také není zas tak velká částka na to, že se vyplatilo nějakých 24 miliard korun. A, a, ty výplaty dál pokračují. Jinak z Sberbank bylo vyplaceno 61 tisíc klientů ze 106 tisíc klientů, takže to dál pokračuje, bude to trvat ještě tři roky. Co byla ještě zajímavá informace na tom podvýboru, kterou bych vám chtěl říct, a kde dochází na moje slova, že ERU, energetický regulační úřad, nám tam řekl zajímavou informaci, že jenom za první kvartál letošního roku eh, oni řešili stejný počet spotřebitelských sporů, kdy se na ně obrací spotřebitele a, a řeší nějaký spor, eh, jako za celý londský rok eh, 2021 takže dochází k tomu, před čím já jsem varoval. Počet těch sporů roste, počet e, těch situací, kdy, kdy se na ty mimosoudní orgány ERU, ČTU, finanční arbitr obracejí spotřebitelé, tak ten počet roste, ale rozpočty těchto institucí klesají. To znamená, že já se tam obávám, a uvidíte, že k tomu dojde, že samozřejmě to projednávání bude trvat e, déle, ti spotřebitelé budou tudíž méně, méně spokojeni a z toho mimosoudního orgánu, nebo ten mimosoudní orgán už nebude mít ten benefit, který má, to znamená, že to je zdarma, že to je rychlé. Takže tohle to byla také důležitá informace. Poslední věc z kapitoly Ochrana spotřebitele milostivé léto 2. Tady vedle mě vidíte, vám tam nabíhá rozhovor prezidenta exekutorské komory pana Mlinarčíka, který se zase pustil do toho milostivého léta s tím, že to vlastně nedává smysl, aby bylo milostivé to dvě. Já bych tam chtěl znovu zopakovat, že ta čísla, která prezentovala exekutorská komora, nejsou přesná. Já jsem i v tomhle pořadu říkal, že když se na to podíváme optikou jednoho podniku, třeba dopravního podniku Praha, hlavně města Prahy, tak tam bylo zastaveno 10 908 exekucí, když jsem tady o tom mluvil před třemi týdny. Teď to aktuální číslo je bezmála 14 000. Tady vidíte, že i přesto, že jsme tři měsíce po skončení milostivého leta, že to má nějaký doběh, že se furt ty exekuce zastavují, furt se to zpracovává ta agenda. Takže máme o další 3 000 víc zastavených exekucí u jednoho jediného podniku. Z toho plyne, že, že ta čísla budou neskonale vyšší než těch zmiňovaných 15 000. Údajně 15 tisíc lidí, kterým se zastaví ty exekuce. To znamená, za mě to milostivé léto 2 smysl má a má smysl samozřejmě změnit parametry toho milostivého léta 2. A já tady řeknu o jedné z nich a pak se k tomu zase vrátím, protože na to bude dostatek času. A to jedna je právě ta akční doba. Do kdy má ten exekutor odpovědět tomu povinnému. A to je 15 dnů. Do 15 dnů bude muset odpovědět. Pokud ne, pokud odpoví později, tak o tu dobu, o kterou on odpoví později, se protáhne ta doba milostivého léta. Je to právě proto, protože to milostivé léta je od do. Pokud to takhle projde, jak je to naplánováno, tak to bude od 1. září do konce listopadu. A teď si vemte, že vy 1. listopadu ten povinný, ten dlužník pošle dopis s prozbou o výpočet exekutorovi a ten místo by to odpověděl do 15. listopadu, tak odpoví 28. listopadu, to má o 13 dnů později, no a ten člověk už má potom dva dny na to, aby to nějakým způsobem zaplatil. No tak to nedává smysl. A tam není možnost o nějaké opravy. Protože 30. listopadu milostivěle to končí a je konec. Takže tím, že ten exekutor odpověděl o 13 dnů později, tak se mu to protáhne o 13 dnů, takže mu to neskončí 28. listopadu, ale 28 plus těch 13 dnů toho spoždění, tak aby měl šanci to nějakým způsobem splatit. Každopádně k milostivému letu dvě se určitě vrátím a budu ho tady rozebírat detailněji. A ani tento týden nepřijdete o politickou hyperkorektnost, která tady s námi bude pravděpodobně navždy. Už jsem to tady řešil u plavkyně, házenkářky, vzpěračky, a teďka je to cyklistka. Transgenderová cyklistka Emily Bridgesová, ale tentokrát se nebude smět účastnit nějakého závodu, protože Cyklistická unie nepovolila start na britském mistrovství. Což mimochodem komentoval i britský premiér, transexuální cyklistka, biologičtí muži do sportu žen nepatří, soudí premiér. Tak já s ním naprosto souhlasím, mluvím tady o tom od začátku. To je za mě ta hranice, kterou nesmíme jako překonat. My tam poškozujeme ty ženy, které opravdu v těch, potom těch jednotlivých sportech nemají absolutně šanci. A je to, je to o tom, a znovu se vrátím ke své knize šílenosti e, doby korektní, e, kde já to popisu tak, tak ať vznikne prostě třetí kategorie, že to není ani muž, ani žena, a je to něco mezi, nebo nevím, jak to nazvat, nebo to transgender sportovci, sportovkyně, a ať mezi sebou jako soutěží. Ale takhle je to hrubě nefér a já jsem rád, že to takhle vidí i na britských ostrovech. Tím se dostáváme i k druhé části, abyste viděli, že ty hranice jsou nekonečné. Mladá německá zpěvačka Ronja Malca z Honová, nevím, jestli to čtu dobře, omlouvám se, tak měla vystoupit koncem března na akci organizované Fridays for the Future v Hanovru, ale organizátoři jí to zakázali. A představte si, proč? To ani nevidíte na tom obrázku, já jsem to nepoznal, to bych se musel hodně zvětšit, protože měla dredy. Představte si, jo? bílá Němka a má dredy. Jako... Je to prý problém, protože jde, cituji, o kulturní přivlastnění, že by to mohlo někoho dotknout, protože dredy jsou spojované jako z Černochy. Takže já měl doposud pocit, že nám jde o to všechno to spojovat. Jo, muže, ženy, to jsme někdy až moc, jo, to jsme viděli v tom předchozím tématu, ale rasy různě. To, to vidíme, někdy je to až absurdní spojování, kdy, kdy černožský herec hraje roli, k, kterou by měl hrát Běloch, protože jde o, o skutečnou osobu z historie, typicky si vzpomenu třeba na Janu z Arku kterou má hrát Černoška, kde to nedává smysl. Tam to spojování je absurdní, ale já, já, měl pocit, že to budeme jako spojovat, propojovat. No a tady najednou, když má někdo dredy, tak by to mohlo někoho urazit. Já tomu, já tomu jako vůbec, vůbec, tomu nerozumím, nerozumím tomu rozhodnutí. Napadá mě, když si vzpomenu, tak vlastně u nás v politice předseda Pirátů má dready. Takže nevím, jestli se na něj tyhle ty aktivisti budou dívat touhle s tou optikou, tak to se má na co těšit. Já bych mu teda vyčetl mnohé věci, ale určitě ne ty dredy, ať si, ať si nosí, ať si nosí, co chce. Takže uvidíme, jak se tohle šílenství doby korektní bude i nadále vyvíjet. No a minulý týden se urodilo i v podkapitole dvojí metr. Takže to vemu v rychlosti. Americká základna, to byla velká debata o tom, jestli tady má být nebo nemá být. Započala to ministrině obrany Jana Černochová. A všimněte si, že kdo byl proti, nebo kdo to chtěl spojit s referendem, nebo kdo si kladl nějaké otázky, chtěl otevřít jenom debatu, tak hned chytil nějakou nálepku od těch takových těch lehčích, jako je rusofil, zrádce, až po Putinovu děvku. Jo, to byly, a některé tvrdší, protože bychom tady museli vypípat. Přitom ta škála těch názorů je opravdu široká. Od toho, že někdo to principiálně odmítá, mít tady americkou základnu, až po to, to jsem třeba já, že je potřeba otevřít tu debatu kolem toho. Bezpečnostní rizika, jaký to má smysl, logistika, co to všechno bude znamenat pro to okolí, jaká jsou vhodná místa, jak by to fungovalo, jestli to vůbec Američané chtějí a tak dále a tak dále. Eh, ne, všichni mají stejnou nálepku. To je prostě neuvěřitelný. Jo. Tady se začala prostě vést debata, eh, jestli jste, nebo takhle správně by se podle těch kritiků měla vést debata, jste pro, nebo jste pro? No tak, takhle se fakt ta debata vést nedá. Ale pozor, na konci, to nakonec elegantně, utnul přímo premiér Petr Fiala, který řekl, tady to vidíte vedle mě, hezký nápad, ale teď ne říká o americké základně. To znamená, v zásadě na té škále říkal to, co říkali ti rozumní lidé, kteří to a priori neodmítali, ale a priori jako nadšeně jako neotvírali šampů hned. A všimněte si, a proto je to dvojí metr, ta samá kritika a ty nálepky jo, a, ty, a, ty, ty urážky vůči premiérovi nepadaly. Jo, protože tam už by to museli vlastně vůči vlastním. To znamená, že tady je krásně vidět, že i když obsahově sdělujeme podobné věci, tak když to sděluje někdo jiný, tak je rusofil. A když to sdělí premiér uvážlivě v tomhle tom případě, tak takovou nálepku nedostane, ale tím se ta debata ukončila. Protože samozřejmě potom každý, kdo je takhle kritizován, řekne, počkejte, ale to řekl Tady premiér, kterého, kterému tak tleskáte každý den a, a, a tím ta debata byla ukončena. Druhý dvojí metr, opět téma obstrukce. Vidíte, některá témata se nám tady vrací. Je, je to sice 14 dní, ale minule se mi tam nevešlo a myslím si, že to sem krásně zapadá. My jsme jeden den měli projednávat EET v pátek. My jsme tam navrhovali nějaké body do programu, tudíž na to EET vůbec nedošlo. A zase jsme to schytali ze všech stran, jak obstruujeme, jak je to strašný, co je všechno potřeba změnit, jak se jako opozice chováme. Takže já tady znovu to zopakuju, dám to do kontextu, do nějakých souvislostí. Vždycky je potřeba porovnávat porovnatelné. A u toho EET to je úplně krásný příklad, protože porovnávám to samý. Neporovnávám nějaký zákon a jiný zákon v tomhle období že můžete říct, to se ale nedá srovnat, tady to je důležitější, tady to je méně důležitý. Ne. Teď je to o EET. Tak my jsme EET neprojednávali jeden pátek. A teď, se, teď, vám tady znovu, znovu, omlouvám se, vyskočí tabulka, jak dlouho to trvalo v minulém volebním období. To je skutečná obstrukce. Podívejte se, trvalo to rok. Poprvé to přišlo do sněmovny 13. 6. 2018. A návrh byl schválen na schůzi, která začala 7. 6. 2019. Takže to projednávání trvalo rok. A tady vedle mě vidíte první čtení, první čtení, první čtení, proběhlo, přerušeno, odročeno, vidíte to tam, druhý, třetí čtení a tak dále. To je ta obstrukce. Trvalo to rok. Tady to trvalo jeden den. Ta samá věc, jenom v opačně. Tam to tenkrát bylo zavedení, tady to má být zrušení a najednou jsou z toho všichni nervózní. To je dvojí metr úplně ukázkový. No a dostali jsme se do závěrečné části zajímavé komentáře na sociálních sítích. Dneska mám tady dva komentáře, které reagují na můj tweet, na můj tabulku, kterou jsem vám mimochem tady ukazoval minule a znova tady vyskočí. První reakce. Martin B. Takže je vlastně všechno v pořádku a můžeme se zadlužovat dál? Jupí. Nebo, s tím básný, nebo co tím básník chtěl říci. To je první reakce. Druhá. Sím, sím, paní učitelka vždycky říkala, že srovnávat se máme s těmi lepšími, ne s těmi horšími. Babišti, to jsme jako asi my všichni tady, se rádi ukazují v tom lepším světle, ve stylu jsou i horší než my. Tak a byla to reakce na tuhle tabulku, kterou tady vidíte znovu. Já jsem o ní mluvil minule. A stejně jako jsem tady mluvil minule v tomhle svém pořadu, tak jsem jí dal na Facebook a na Twitter. A psal jsem, že prostě e, ta tabulka jasně ukazuje a rozbíjí ty argumenty, které tady slyšíme od voleb, že předchozí vláda zadlužila tuto zemi a proto ta současná vláda nemůže dělat plošná opatření. A ta tabulka jasně ukazuje e, ten vývoj zadlužení mezi roky 2019 před covidem a rok 2021. A tam z toho úplně jasně patrné, a to jsou to ty červené řádky, jak je průměr Evropské unie, ten nárůst je bezmála 15% bodů, zatímco ten červený řádek, ten nižší, je Česká republika, je to 12,4% bodů. Takže my jsme v lepším průměru, jsme na tom lépe než je průměr Evropské unie. Já tím neříkám, že se máme srovnávat s těmi horšími, ale zároveň neplatíte teze, že my jsme těmi horšími. když jsme nad průměrem, jakoby, že jsme lepší. A tím se rozbíjí ten základní argument některých novinářů, Twitterové bubliny a samozřejmě příznivců současné vlády. No a když už nemají tenhle ten argument, vy jste zadlužili, my nemůžeme něco, protože ta tabulka je jasná, jo, je to jasně ozdrojované, nemůžou to okecat dokola, zleva, zprava, tak začnou si vymýšlet a vlastně mi vkládat něco do úst. Jako, že je všechno v pořádku. No já neříkám, že je všechno v pořádku. Já jenom to dávám do nějakého kontextu, do nějakého srovnání. Že se máme srovnávat s těmi lepšími. Máme Máme se srovnávat s těmi lepšími. Já tady taky neříkám, že se máme srovnávat s těmi horšími. Ale zároveň neplatí teze, že, že my jsme ti horší, že my jsme ti nejhorší. To znamená, tohle jsou jasná čísla, já je, já je budu opakovat buď tady, nebo na sociálních sítí, furt do zblbnutí, protože ať se bavíme o faktech, bavíme se o číslech, o statistice, ne o nějakých dojmech, jak to zatím, zatím vypadá. Proto jsem, si, jsem se rozhodl, že to zařadím sem, a tím se dostávám na úplný závěr a i přesto, že to je psané černé na bílém, nebo v tom případě černé na modrém, nemusí to být černobílé. Pokud se vám moje videa líbí, klikněte na odběr a já se s vámi, nebo na vás budu těšit zase příští týden.